jsou lidé, kteří si o mě, kteří si myslí, teda je mnoho lidí, kteří si myslí, jako, ale někteří lidi si o mě myslí, že nemám rád trumpské hnutí. Za mnou přišli normálně a říkali mi, Jarku, víš, my tě berem, ale ty opravdu si trošku z Trumpu děláš srandu. A ty si, a není to, a přitom to není pravda. To byl nevděk, že? Já fakt, opravdu, já jsem třeba, když mi bylo 14-15 let, já jsem jezdíval ven, protože se domnívám, že v tomto věku to má poznat každý. To jsem si zase moc nepomohl, no. Já jsem měl předzdívku dokonce. Já jsem byl Jaromír Liška, obecná nohavica. Když jsme u těch předzdívek, já potom zahraju píseň, kterou jsem chtěl zahrát, když jsme u těch předzdívek, tak jsem... vlastně to bylo v konce minulého měsíce, jsem přišel na to, že začnu psát náhrobní nápisy svým kamarádům. Už jako preventivně dopředu, jako, nebo abych jim naznačil, kam už jako patří. Já bych vám třeba některé řekl, abyste si chvilku odpočali písní, takových náročných, protože to byly velmi náročné písně teď. Tak my tomu říkáme na bednu, to byly písničky na bednu, takzvané dumačky. A ty náhrobní nápisy jsou taky dumačky, to se nebojte, to není žádná sranda, to jsem vymýšlel velmi dlouho, třeba mám jeden tento náhrobní nápis. Ne, musíte si představit, že jdete třeba po hřbitově, takový jako je, já nevím, Slavín se jmenuje, že? Tak by se jmenoval třeba Folkín, nebo... nebo Neslavín. Já bych tam, teď mě napadlo, že bych tam vlastně mohl fungovat jako jak jsou hrobník a zalevačky, takže já bych tam byl rýpač, jako těch nápisů, já bych tam měl nápisy a že bych je vymýšlel. Třeba mám jeden takový. Ani krůpěj rosy, fakt na tom představte si takový mramor černý, jo, a tam je zlatým písmem napsáno, ani krůpěj rosy, ani žádná kaňka. Přezujte se, prosím, hrobka Standy Daňka. A hned vedle by bylo. Pěkně vedle sebe. Eben. Potom, abych zabrousil do jiné oblasti, ale zase někteří lidi budou říkat, že ho nemám rád, ale já si ho nesmírně vážím, člověka, o kterém teď budu mluvit. On nespívá to, co my, ale zpívá taky bezvadně, ale ten náhrobní nápis už jsem mu taky vymyslel. A je to. Zlatý hlas, der be das. Ještě to není celé. No ale s tím smíchem to přeháníte trochu, protože uvědomte si, že jste na hřbitově, jo? Zlatý hlas, der die das. Zlatý punc, got mit uns. Jsem měl jedno takový výborný náhrobní nápis, mě ho připomněli mezi představením a já jsem si na něho pořád nemůžu vzpomenout. A byl bezvadný, začalo to nějak. Měká budím, rakvičko, netlač ani trošku. Děkuji vám moc. To je krásné, už to vím. Tak, to jste jako neslyšeli, to děkuji. Měká budím rakvičko, netlač ani trošku, zpětelíčko, nalíčko, kotvalde a ložku.